Podle posledního rozpočtového opatření, tak město bude doplácet na energie, jsem si dneska spočítal, téměř 43 milionů navíc oproti původnímu stavu. Uvažoval bych o zavedení odboru, který by řešil dotační politiku daleko více, než aktuální město řeší. A uvažoval bych také o zavedení nějakého energetického specialisty, protože není to nápad můj, je to nápad z jiných měst. Takový člověk by měl právě kontrolovat, aby ty budovy byly šetrné, aby snižovaly nároky. Myslím si, že zavírat provoz čehokoliv je až to úplně to krajní řešení. Myslím, že řešením nejlepším je snižovat spotřebu vody na bazéně, využívat technologie, které třeba existují, využívat využívání opakované využívání vody, třeba existují projekty. Existují prostě různé možnosti, tepelná čerpadla, víc podporovat i ty rodiny, protože to poradenství, kdyby ten tým, který by chodil za město mezi občany, uklidňoval a informoval, jaké mají možnosti v rámci toho státu, tak je potřeba i ty lidi trošku v tomhletom jim pomoct, protože plno lidí žije samo a samozřejmě ten krok města jako občan versus město by měl být daleko přátelštější. Čáslav Sobě, číslo 4 kandidátky, poprosím voliče Čáslavačky a Čáslaváky, aby dali křížek celé naší kandidátce, protože jinak tam nikdo jiný jako je úředník nebude zastupitelstvu. Děkuju.